Takže, ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa Forza Horizon 4. Dneska si ukážeme nejskrytější místa Forza Horizon 4. Určitě toto nejsou takové trapné. Jsou to spíš věci, které jsem o někoho slyšel, že jsou skryté, nebo prostě jsem to věděl, anebo jsem to prostě náhodně našel. Bude to top 4. 4 prostě já, nechci 5. Ne, 5 ne. 4 jenom. 4 prstíčky, jo. Takže to započítejte. 4 prostě já, pak si to odečítejte. Jo, to by bylo nejlepší. Takže první bude ta, jakoby to, co tak 50 lidí slyšelo, a poslední bude tak, o co 10 lidí, 10% lidí slyšelo. Takže to budu dělat takhle, kdo tak slyšel, takže první bude ta taková, o čem to všichni vědí, jo. A další bude, a pak tam ta bude ta nejskrytější a ta nejzajímavější. Takže určitě se těšte. A jdeme na to! Takže úplně první, je to i vyznačený, ale je to skrytý. Je, kde jezdí vlak. Je to tunel, kde jezdí vlak. Slyšíte správně. O tom možná vědí 95% lidí, že takhle to dá. Zde můžete ale docáhnout i obrovské rychlosti. Když pojedete tam úplně tam nakonec a vyjede na vás vlak, můžete jet hrozně moc. Jo. A i samozřejmě takhle můžete jet. Vypadá to tady trošku scary, jo. Ale máte tady na zvýšení, tabuli na zvýšení vlivu, já už ji mám poraženou. Mě to nezajímá. A samozřejmě vyjedete, jste tady na druhé straně. Jo, to je úplně, to prostě vědí každý, jo. To ví. A vědí každý. A ještě k tomuto místu. Kdo by se divil, že se na mostě nemusíte, že tudy, protože by jsem tam s vláčkem by to bylo dobré si tady udělat nějakou fotku a nezapomeňte se brát tabule na zvýšení vlivu. Tak. Takže. Jdeme na další skryté místo, které se nenachází úplně vůbec nikde. Víte kde? V schématech. Když si dáte totiž schémata a to hledat, toto je, prosím vás, o tom, co vědí, tak 5%, ale dal jsem to sem, by jsem nemusel. Takže napíšete parking. Tohle prostě je nikde. Parking lot. A vyjede vám na to tohle. Jdeme si to zahrát. Lidi, tohle opravdu je extrémně přímo. Nemůžete tohle. To jde a je prostě ty kráso, jo. Tak skrytý, že byste se divili jak. A jak? Tak hrozně moc. Lidi o tomhle nikdo neví. A budeme se postupně posunávat, protože o tomhle ví tak 10% lidí, kdo se koukají buď na Horyho, nebo na nějaký jiný. To víte, ale když se podíváte na mě, tak to je samozřejmě gangstři, máte braille, jo, a můžete si tamhle můžete říkat, hej, koukej na tohle, hele, já jsem úplnej
borec, jo, že jsem tohle objevil. A lidi, já vás tam dole budou koukat, na boha, budou narážet, tak steklí do to a jako je to hrozně zajímavý tohle, protože to můžete tvořit i vy. Jo. Takže úplně OMG, jo. Akorát je jedna věc. Že víte, kde je cíl? Tady. Do tohoto musíte narazit. Víte? Dostali jsme za to prachy. To se jako budete mít asistenci, třeba to se dej 500 vlivu, dostanete obrovsko, ty kráso, to je vlivu. Strašně moc vlivu to je. Jasně, to se mi hrozně líbilo. Hádejte, kde se objevíme. Na obrovsky tajném místě. Jsme tady, kam se nemůžete dostat, parking loot, jo, vy se prostě nemůžete dostat. Podívejte, kde jsme, tam je ten most a tady vy se nemůžete dostat. Prostě se tady dostat nemůžete, a.k.a. jsem hrozně dobrý. Jo, můžete vidět, kde já jsem v Edinburgu tady na to parking lootu. Nevím, asi tam to bude vidět. Po měsíce namílem. Tak, vypadnete do vojdu. Jo. Extrémně skrytý místo. Vůbec. Říkám. Jediný, jak se toho dostat, je rychlý přesun na festival nebo na eliminátor. Všechno to jde. Jinak je to a.k.a. můžete se s tím vychloubat všechno. Můžete s kamarádama si zahrát ten závod a teďka tady řádit mezi těma autama a to všechno. Extrém, největší extrém, tajné místo. Můžete jít pryč, nebojte, nic se nestane, chodí na festival, výborně a jste osvobozený. Obrovský tajné místo, neříkám vůbec nic. A další skrytý místo je taky hrozně skrytý, ale na to si musíme dát píla. Jo, píla. Že si dáme na to píla, sakramentně, kde je ten blbej píl, no. Já mám upgradenutýho, lepší je, když ho nemáte, protože prostě. Toto už jsem ukazoval v tom prvním videu Forza Horizon 4, ale ukážu to i tady, protože by to pro mě bylo těžší, takže už jsem si odečetli ty prsty. Jsem zvědavý, já jsem to tam nepočítal, ale to je škoda. Jdeme na to. Jedem, píle, jedem. Jo, jedem, píle. Musíte jít tady na tu stranu lesa, jo? A jo, vůbec se tomu smál nebudu. Jo, tady můžete přeběhnout lidi. Promiňte, tady někdo jede. Já jsem moc líný, já jsem důchodce, víte? Já jsem důchodce, pusťte mě. Já jedu v pílu jako borec. Čau. A jinak normálně se docela dostane. Můžete, propadnete se do vojdu, když pojedete uprostřed, já vám to ukážu. Je to extrémně skrytý místo. Skrytý místo prostě. Tady to je auta, jo. Já můžete vidět, už je to nebaví tady, čau. Šmaria, dobrý. Jsem tam. Ale nepadejte do vojdu, nikam se neteleportne vás to tam, kde se úplně tam spadli, takže se to z té kladce zase můžete zarychlit na eliminátor, na všechno, na Horizon a máte.
Máte to. A čtvrté místo, už asi o tom víc lidí ví. Je to lepší už. Není to takový, už jakože to, je to prostě místo, kde i můžete bydlet, jo. Že kdo chcete bydlet v skrytém místě, jste dobrý. Jo, vlastně můžete třeba to. Potřebujete jediný, co na to potřebujete, je offroad auto. Takže to na to jenom potřebujete. Takže už se si na prstách spočítali, co jsme odečetli. A čtvrtý, poslední. Můžete vidět, mám můj offroadáček a jdem. Já už to místo znám z paměti, takže mi už to je navkudávané už. Já už říkám navka, protože prostě se mi to říká navka. A krán. Jo, ty krás. Alo, mi krásně nosím je frze, teď se ještě můžete pod na SPZky. Au! Dělám pořád. No tak venu to s kratkou, mě. A jsme tady nebyli dlouho. Teďka, jak chci patatecka, ale hodilo by se mi tady čípí, čapa, brazilská. To by bylo nádhera. Ale tak, nebudu jít sem pouštět. Jo. Jdem! Sakra. Hebur! No tak. A fakt neumím hrát. Já říkám, neumím hrát Forzu, jo. Říkám to. Bram. Bum. Bram. Tak jedem. Musí to jet lidi, můžete vidět. Tady se proháním. Jak to, ale jedeme na skrytý místo. Ne, že tady narazím o nějaký blbej, tady já nevím. Obrubník, jo. A vůbec nechci vědět ani, jo. Blbej obrubník se mám podrazit. Vůbec. Naštvaný. Jo, takže samozřejmě. Ty krásno, tak teď se mi tak seklo trochu předtím, ale se sekne každému. Tak jedem. Sakra, tak kdy už tam budem? Už tak si bejt. X5, nazdar. X5, kaka. Tak strašně moderní auto. Prostě říkám, na to mají peníze ty Angličani. Teďka se tady spadnu. Nemohlo být v kaskadérovi zapsaný z kaskadérské hodky, jak to. Tak už tam budem. Jo, jdeme odbočovat. Možná jste viděli dobře lovecký dům. Je to dům uprostřed lesa. Jo, dům uprostřed lesa, nedojde tam žádná cesta. Lovecký dům, ukážu vám, kolik stojí. Jste si chtěli s kamarádama, jo, a narazili byste náhodou jako můj kamarád, který mi to ukázal, že to existuje vůbec. Já jsem říkal, jako, to je normálně, to je objev, jo, úplně. Není to zase tak vidět, ale je to vlasečko, že to není na tom planině. A jedem. No teď si v tom jako vyhrabete. No a lovecký dům je také zakrytý krásně. Je má tu zahrádku, krásnou sněhuláčka. Ten říká, aby se dal odběr. Jo. Takže sněhuláčku děkuju. Lovecký srub spíš, nebo dům, já nevím. Jděte si tomu, jak chcete. No a stojí to. To je 3 superkola štěstí a inspirující skladba DJ Wizard. Hra inspirující skladby, to je úplně to.
Jo, cena 750 000, jestli to tam je vidět, na té kameře to asi není úplně vidět, ale ta cena je 750 000, 3 super štěstí, tak na to máte hodně velkou šanci, že vám padne třeba edice Forza a inspirující skladba, nevím, jako co by to mělo, ale tak, je to jedno. Takže já se s vámi loučím, toto bylo takový kratší video a zatím dejte odběr a like, čau.